Markéta Červenková ovládla meeting Kladno Indoor výkonem 17-81, tak budete spokojená? Jsem spokojená, je to letošňák, takže super. Jaký byl ten závod, jak byste zhodnotila ty svoje hody? Vzestupný. Trošku jsem se trápila, hlavně v rozhazování, to jsem nevěřila, že to takhle odletí nakonec v tom závodě. A je to škoda, protože mi došla trošku energie, proto mě překvapilo, že to v tom posledním pokusu letělo co nejdál. Takže věřím, že až to trošku vyladíme, že to poletí ještě dál. Právě ten poslední pokus, jaký byl? Čím byl jiný než ty ostatní? Technicky lepší. Držela jsem si tam určitý věci, které mi poradil trenér, takže v tomhle tom to bylo určitě lepší, jenom tam potřebuju takovou tu prasáckou ránu dokonce dát ještě. Ten váš výkon vás řadí mezi 10 nejlepších letošních koulařek v Evropě, tak dá se říci, že i ty cíle tedy musí být finálové na mistrovství Evropy. Určitě, určitě. Já doufám, že tenhle výkon není můj konečný, že za těch 18 metrů to poletí. Určitě snad doufám na Evropě, protože tam to bude potřeba a pak ve finále se ukáže, na co to bude stačit. Jak se vám vůbec závodí v této trošku přece jenom zvláštní atmosféře? Já jsem ráda vůbec, že ten závod tady proběh, protože koule žen většinou moc na závodech není, většinou jsou jenom muži díky Tomášovi, takže jsem strašně moc ráda, že holky přijeli a mohli jsme se zazávodit, protože těch závodů, jak říkáte, moc není v letošní době, takže jsem moc ráda, že jsem tady závodila. Děkuju moc a gratulace. Děkuju.